Hlavní ulice na Novém Hradci je po rozsáhlé rekonstrukci znovu průjezdná. Páteřní komunikace v této části města je důležitou spojnicí s Roudničkou a Moravským předměstím. Stojíme na ulici Hlavní, je to jedna z největších investičních akcí do městských komunikací ve výši cca 60 milionů bez DPH a realizovala se zhruba 1,5 roku. Nyní uvádíme do předčasného provozu, protože ještě není zcela dokončena, chybí výsadba a nějaké úpravy okolí, nicméně je schopná použití. Na hlavní ulici je po rekonstrukci nový povrch silnice. Zpevněny byly chodníky a částečně byla obnovena zeleň. Další vedlejší úpravy budou pokračovat v příštím roce. Po 12 letech očekávání s projektem v ruce to bylo pro místní lidi požehnání, že se konečně ta stavba rozjela. A dárek na vrch je, že je skončena o 5 měsíců před termínem. Že 5 měsíců dřív se lidi dostanou domů, což je to nejlepší, co k Vánocům mohli dostat. V rámci rekonstrukce došlo také k doplnění městského mobiliáře nebo instalaci nového veřejného osvětlení. Díky rekonstrukci se zvýší komfort cestování v této části města. Výrazně to zlepší, řeknu, cestování po Novém Hradci Králové a místním občanům. Protože ta ulice, jak vidíte, to je perfektní stav. A chci ještě jednou poděkovat hlavnímu dodavateli firmě Kolas za výbornou, bezchybnou práci. Do stavby byly také zahrnuty rekonstrukce veškerých místních a účelových komunikací, které propojují hlavní ulici s ulicemi Pod Vodárnou, k Hvězdárně a k Cikánu. Součástí oprav byla i kompletní oprava konečné zastávky městské hromadné dopravy Kluky.